drazí bratři a sestry, Američani by řekli breaking news, aktuality. Takže mimořádně to vypadá, že budeme moci se sejít, někteří z nás, na bohoslužbě ještě dřív, než jsme předpokládali, a to konkrétně od zítřka. Ale než se k tomu dostanu, tak krátké slovo ohledně toho, jestli máte dorazit na bohoslužbu. To, že se ve farnosti znovu zavádějí bohoslužby, neznamená žádným způsobem, že máte všichni z vás napřít všechnu svoji sílu a orientovat svůj život podle toho, abych se na bohoslužbu dostal. Ne, stojí to za zvážení, jestli je vhodné, abych šel na bohoslužbu v tom režimu, ve kterém budeme fungovat. A ty dvě věci na zvážení jsou následující. První je můj zdravotní stav a to, jestli patřím nebo nepatřím do rizikové skupiny. Tedy jinými slovy, když jsem především senior, tak bych měl mnohem lépe zvažovat, jestli mi za to stojí to riziko účastnit se bohoslužeb, anebo jestli by nebylo vhodné prostě vytrvat v té účasti na bohoslužbách tím způsobem, jak už jsem si to za těch několik týdnů nacvičil. Druhá věc ke zohlednění je ta vlastně, pokud jsme doma, máme rodinu a modlíme se kolem domácího stolu, máme tu svoji společnou bohoslužbu rodinou, no tak otázka je, jestli my bychom měli být v první linii těch, kteří by rádi se účastnili eucharistické bohoslužby. Když máme do jisté míry, dalo by se říct, kvalitní bohoslužbu, jsme schopni si ji zajistit sami. Jestli to nepřenechat těm, kteří takovéhle zázemí, tyhle ty možnosti nebo schopnosti nemají. Takže tady tu doušku jsem chtěl říct předem. To, že vám nabízím účast na bohoslužbě, vůbec neznamená, že vás nutím k účasti na bohoslužbě. Všichni jsou zváni, někteří jsou víc zváni než jiní a nikdo není nucen. Takže a teď konkrétně k tomu, kdy se můžete účastnit bohoslužeb. Nakonec po dlouhém zvažování jsem se rozhodl využít toho dovolení otce biskupa, že ve všední dny kněz může, pokud to je pastoračně plodné, sloužit dvě bohoslužby a v neděli čtyři bohoslužby. Takže to bude fungovat teď, že počítne zítřkem, tedy sobotou 25. dubna, budou ve farnosti vždycky ve všední den dvě bohoslužby. Ranní bohoslužba v 7 hodin ráno v kapli na faře a večerní bohoslužba od 6 hodin večer v kostele svatého Jakuba. Hodinou před tou bohoslužbou bude eucharistická adorace, kam můžete přijít, se pomodlit, dokonce i bez přihlášení, tam nebude snad takový nával, takže ta příležitost bude přijít se pomodlit do svatého Jakuba každý všední den od 5 do 6, od 6 potom je eucharistická bohoslužba. To jsou všední dny. Takhle budou fungovat všechny všední dny, do odvolání minimálně, dalo by se říct, pokud se něco nezmění zase, tak těch 14 dní můžeme očekávat, že to takhle bude. Po těch 14 dnech už přece jenom bude možnost víc než 15 lidí, aby se účastnili bohoslužeb, tak to znovu přehodnotíme, jestli už nebude stačit vlastně jedna bohoslužba v tom všedním dni. Teď neděle. Neděle budou bohoslužby podle řádného pořádku, tedy v 7.30 a v 10.30 u svatého Jakuba, v 9 u svatého Jiří v Pomezí. Mimochodem, tuhle tu neděli tam máme pouť, nejste teda tak úplně zváni, leda, že byste byli Pomezáci, ale jsem rád, že nakonec máme příležitost tam tu pouť oslavit tímto způsobem taky.
A navíc nám přibude teda ještě jedna bohoslužba, a to v 6 hodin večer u svatého Jakuba. Takže to bude čtvrtá nedělní bohoslužba. Samozřejmě zopáknu ty nejzákladnější pravidla, které bychom měli dodržovat při bohoslužbách. Před vstupem do kostela nebo po vstupu do kostela, ideálně oboje dvoje samozřejmě, tak si vydezinfikujeme ruce, v kostele máme dezinfekční prostředky, takže to určitě zvládnete. Musí se dodržovat minimální rozestupy 2 metry mezi účastníky, nevztahuje se to na rodiny a členy jedné domácnosti, ty můžou být pokupě a vynechává se pozdravení pokoje. Tak to jsou ty nejzákladnější věci, instrukce k bohoslužbám. A teďko, jak zajistit, to je nejkomplikovanější problém, kvůli kterému mnozí faráři jistě ani nebudou třeba dělat veřejné bohoslužby, i když mají tu příležitost, a já to velmi dobře chápu, jak zajistit, aby na bohoslužbě nebylo více než předepsaný počet lidí. A nejjednodušší způsob je zkrátka skrze přihlašování. To, že když chci jít někdy na bohoslužbu, tak předem dám vědět, já chci jít na bohoslužbu, a hnedka se dozvím, ano, bude tam volno, je tam nahlášeno méně než 15 lidí, nebo tam nebude volno a měl bych přijít někdy jindy. Jak bude probíhat přihlašování? Vlastně 4 způsoby jsou. Osobně mi můžete říct, můžete se zapsat na seznam, můžete zavolat, můžete přes internet buď mailem, nebo skrze formulář na stránkách, což je formulář na stránkách, by měla být jakoby ta nejzákladnější a nejjednodušší volba, jak se přihlásit na bohoslužby, protože to ode mě nevyžaduje téměř žádnou činnost, takže mě tím nebudete žádným způsobem zatěžovat. Tak, teď aktuálně na zítřek, sobotu, neděli a pondělí je možné se už teď kliknout na stránky farnosti, přihlásit se, ano, chci přijít zítra v 7 hodin, napíšete tam svoje jméno, napíšete počet účastníků z vaší rodiny, 1 nebo 7, a vždycky vám tam ukazuje maximální počet účastníků, které můžete nahlásit, to je počet volných míst, které tam ještě máme, a tímto způsobem jste přihlášeni. Kdybyste chtěli rezervaci zrušit, no tak mi musíte zavolat. Mně to přišlo jako elegantnější, než aby tam každý musel psát svoji e-mailovou adresu nebo telefon číslo. Zkrátka to nechám na vás, že když se někde přihlásíte tam svoji rodinu, má přijít 10 lidí a nakonec zjistíte, že nepřijdete, no tak mi zavoláte a řeknete, ať zruším tu rezervaci. Tak to je základní způsob teď, jak se můžete přihlásit na bohoslužbu a jak si můžete být jistí, že neporušujete žádný předpis nebo nařízení vlády. Do budoucna ale mi přišlo do jisté míry nevhodné, aby se řeklo, budeme dávat seznam na internet v pátek večer a kdo bude rychleji klikat, tak ten bude přihlášený. To mně přišlo jako takové ne úplně fair vůči třeba některým, kteří používají tolik internet, nebo nejsou v tom zběhlí. Takže zkrátka uděláme to tím nejjednodušším možným způsobem, a to, že na následující týden, tedy od pondělí do neděle, od pondělí do dalšího pondělí, se budete moci přihlásit v neděli v kostele od 14:00 do 18:00, protože tenhle ten čas na přijetí Eucharistie, setkání s knězem, rozhovor, svátost smíření a tak, je nadále otevřený. Takže v neděli od 14:00 do 18:00 tam bude také v kostele seznam, kde se budete moci napsat, chci přijít v
pondělí a v sobotu na bohoslužbu, na tu a tu bohoslužbu. Když jste zapsaní, tak víte, že můžete přijít. Potom mezi v 6 hodin bude teda bohoslužba a mezi 7 a 8 to naházím do internetu a od 8 hodin večer, potom v neděli, se budou moci přihlašovat všichni ostatní na ta volná místa potom po internetu, takže budete vidět, ano, zítra, v pondělí nebo v úterý je tam ráno nebo večer volných 5 míst, tak vezmu ženu a děti a vyrazíme na bohoslužbu. Takže tady to mi přijde lehce jako komplikovaná věc, ale nejvíc taková férová a čitelná a nějak jako způsob, jak nikoho nefavorizovat zvláště. Takže prostě, když přijdete v neděli ve 2 hodiny do kostela, tak si můžete být jistí, že tam určitě najdete nějaké volné místo, kdy přijít v tom týdnu na bohoslužbu, buď ve všední den, a nebo v neděli. Tak, samozřejmě, že z hlediska teologického je skvělé, když se dostanete na bohoslužbu v neděli, když nemůžete v neděli a zároveň nějakoby zdraví vám to dovoluje nebo považuje to za vhodné, tak můžete přijít na místo neděle ve všední den. No a dost možná, že pro mnohé z vás je skutečně doporučení hodné nechodit ani v neděli, ani ve všední den. Ale to už prostě bohužel, to je hloupě řečeno, to musím nechat na vás. Musím spolíhat na to, že jste dostatečně dospělí a rozumní na to, abyste si to zvládli učit sami, a ne, aby pan farář vám říkal, choďte na bohoslužby, nebo nechoďte na bohoslužby. Ne, to se liší jakoby člověk od člověka a já vím, že pro mě by bylo hodný, já bych byl hodně rád za to, kdyby skutečně měl tu příležitost a mohl se zodpovědně rozhodnout. Takže máte tuhletu možnost zodpovědně se rozhodnout a dorazit na bohoslužbu ve všední den od 7 ráno v kapli nebo od 6 večer v kostele svatého Jakuba, pokud se předem přihlásíte, a v neděli podle obvyklého pořádku plus večerní 6. Jeden ještě detail, hygienický, protože koronavirus se má příležitost šířit primárně dotekem, takže by nebylo úplně jako logické nebo hygienické, aby když se budete zapisovat na seznam v neděli v kostele, tak aby všichni používali jednu tušku. To není v pořádku. Takže to je tak, že buď si přinesete svoji tušku a zapíšete se svojí tuškou, anebo tam budou jako dvě přihrádky. Jedna přihrádka budou jako vydezinfikované tušky, kterou si vezmete tušku, napíšete se a dáte ji do druhé přihrádky, kde jsou tušky použité. Takže věřím, že to zvládnem. Je nám více než 5 let, takže to vybojujem. No, jsou to bojové podmínky, ale myslím si, že to stojí za to mít tuhle příležitost a věřím, že mnozí z vás budou rádi za možnost účastnit se bohoslužby, ve které se Kristus dává nám tím nejradikálnějším možným způsobem. Takže některé z vás uvidím třeba už zítra, jiné z vás uvidím třeba až v červnu a s dalšími informacemi se budu hlásit třeba až v dalších ohláškách. Tak buďte zdraví, buďte požehnáni a kéž byste rostli do nebe a dařilo se vám krásně. Pokoj Kristův ať zůstává vždycky s vámi.